Tak ještě jednou dobrý den. Děkuji, že jste přišli, že jste si vybrali jako úvodní WordCamp přednášku právě tento workshop. Těší mě, že jste se tu sešli v takovém hojném počtu. Já jsem si teda zpočátku obával, že nikdo nepřijde, jak se blížil termín akce a nervozita stoupala, tak jsem se naopak začal obávat, že někdo přijde. Ale jsem samozřejmě rád, že jste tady. A všiml jsem si, že takovým nepsaným pravidlem na přednáškách, že se řečník publika na něco ptá. Ono to asi souvisí s nějakými poučkami, aby se prolomily ledy, aby se publikum protáhlo, aby se získala pozornost. A tak jsem si říkal, že se budu muset vás taky na něco zeptat, ale mě nic kloudného nenapadlo, nic chytrýho. Tak se vás zeptám, jestli vás něco napadá, na co bych se vás mohl zeptat. Já jsem s tím trošku počítal, že se nikdo nezeptá, tak se vás zeptám, kdo z vás se na nějaké přednášce už někdy na něco hlásil? Ať zvedne ruku. Perfektní, tak jsme si to odbili a můžeme pokračovat. Samozřejmě by se dalo teďka aktuálně zeptat, kdo kdy byl v poslední době někde v Itálii, třeba na horách, na snowboardu nebo na lyžích, tamhle pán, tak já budu spíš asi tady se pohybovat na téhle straně. Tak, jinak pokud byste měli někdo nějaký dotaz, poznámku, zkušenost nebo jiný pohled na věc, jak WordPress nasazovat, tak neváhejte říct, zvednout ruku, můžeme o tom diskutovat. Já mám dotaz, proč mi tu korunku na hlavě nebo? Ne. Já mi stačilo, že ji mám na tom webu. No, stačilo. Nejsem určitě žádná autorita, žádný diktátor, jak WordPress weby nasazovat. To, co budu říkat, je skutečně jenom pouze moje zkušenost. A abych jsem si určitou rešerši dělal, tak mě určitě zajímá, jak to děláte vy ostatní. Tak, na úvod něco málo o mně. Jmenuji se Jiří Šebek, pracuji v Query. To je jako jQuery bez J. Query je malá vývojářská společnost, malé vývojářské studio. Když nás představuji, zpravidla říkám, že naše práce stojí na třech pilířích. Vyvíjíme webové aplikace, prezentační weby, marketingové weby. Ty z 90% děláme právě na WordPressu. Takže ten je tak vlastně klíčovou technologií našeho devstacku a spíš na ně pohlížíme jako na framework, než na redakční systém nebo na CMS-ko. Dále se zabýváme správou klientských domén, hostování webů, aplikací na našich vlastních serverech, ale nejsme určitě žádný běžný sdílený hosting. A nakonec se zabýváme konzultacemi v oblasti digitálního prostředí, a to jednoduše, protože se v tom nějakým způsobem pohybujeme a máme tak pocit, že do toho můžeme kecat. Tak, mojí doménou je především frontend vývoj, mám určité přesahy do backendu, nějak extra se ale neškatulkuji, určitě blíž mám ale k frontendu. Kromě toho v Query řeším právě DevOps, nějakou každodenní projektovou agendu, dohlížím na projekty, zalévám kytky, vynáším kávovou sedlinu. Tak, konec self-proma, pojďme k samotnému tématu. Jaký problém to tedy vlastně řešíme? Chceme migrovat, přesunout určitá data z jednoho prostředí na jedné, z jednoho počítače na druhý. Dávám přitom důraz na slovo efektivně, to je klíčové. Chceme ta data migrovat bez větší námahy, bez strachu z toho, že něco rozbijeme, že na tom cílovém prostředí něco pokazíme. V Query často releaseujeme, deployujeme změny na denní bázi, takže pružnost a nějaká dlouhodobá udržitelnost projektu je pro nás klíčová nebo nezbytná. Jestli znáte poučku No Deployment Fridays, tak to my prosím deployujeme i v pátek. Tak, problematiku deploymentu si rozebereme odzadu, začneme prostředím. Nejčastěji se setkáváme minimálně se třemi druhy prostředí. Local, development nebo production. Local to je standardní, klasická vývojářská stanice, pracovní stanice vývojáře.
vývojář má tady zprovozněné nějaké své služby, které nějakým způsobem můžou, by měly souhlasit i s dalšími prostředími. Typicky je to Triada, Apache, MySQL a PHP. Teď mi napadá otázka na hlásení se. Kdo říkáte, nebo kdo vyslovujete MySQL? A kdo MySQL? Zajímavé. Tak, development stage, zvnějšku přístupné prostředí. Ukazujeme zde průběh vývoje nebo hotový produkt. Klientovi testujeme zde web. Klient jej může akceptovat. Probíhá zde nějaké akceptační řízení. A nakonec tedy samotná produkce live prostředí, kde nám běží ostrá databáze a web zde plní nějaký business úkol. Měl by zde vydělávat peníze, například v případě e-shopu plní jednoduše business úkol, pro který byl vytvořen. Někdy se můžeme setkat i s tím, že development prostředí ještě rozlišíme třeba na stage, na test. Například pokud si s developmentem nebo se s development prostředím hrajeme a na stage se nám dívá klient, tak aby nám neviděl třeba rozbořený web. Tak, komplikace migrace. WordPress na migraci dat obecně zrovna dvakrát neulehčuje. Můžeme dokonce říct, že nám to poměrně komplikuje. Klasickou nebo standardní WordPress instalaci můžeme rozdělit do několika částí. Jsou to core files, pluginy, languages, uploads, témata a databáze. Core files to jsou standardní soubory WordPressu, na ty zpravidla nesaháme, maximálně aktualizujeme, když je prostě potřeba aktualizace WordPressu. Pluginy, buď naše vlastní pluginy, pluginy třetích stran, dále languages, opět překlady, buď pluginů, samotného tématu nebo samotného WordPressu, uploads, v ideálním případě pár JPEG obrázků, pár desítkách megabajtů, v tom horším případě samozřejmě nekomprimované PNG obrázky, PDFka, kdy má upload adresář několik gigabajtů. Samozřejmě adresář s tématem, v tom zpravidla vyvíjíme ten náš web, nebo to naše téma a databáze, to je téma samo o sobě. Databáze WordPressu je komplikovaná, nepřehledná, kdo někdy hledal něco ve wp-meta options, ve wp-meta tabulkách nebo buňkách, tak mi dá určitě za pravdu. A nicméně WordPress máme rádi, proto tu nakonec jsme, takže mu leccos odpustíme. Tak, další komplikace. Velikost změny, na kterou při migraci můžeme narazit, je určitě dobré jí brát v potaz, protože to má vliv na délku migrace. Asi nikdo nechce vidět server dropped connection po nějakých 20-30 minutách pushování změn. Divili byste se i, jak vzdálenost prostředí je třeba pro našince důležitá, protože my občas třeba něco do Austrálie pushujeme a to je prostě velikost pár megabajtů a to je na jednu kávu minimálně. Klientské požadavky a množství projektů, další možná komplikace migrace. Klientské požadavky, co si budeme požídat, jsou často nestrukturované, zmatené, jsou nekonstruktivní. Určitě znáte ten klasický scénář, kdy se po vleklých úpravách a konečně finálním nasazení dozvíte, že klienta ještě něco napadlo a celá anabáze se odvíjí od znova, což můžeme násobit množstvím projektů. Pokud máme množství projektů, přepínáme mezi nimi, přepínáme kontext, což není nic příjemného, obzvláště čím je člověk starší. Nepřátelské cílové prostředí, taky možná komplikace. Server nám dropuje připojení, server má někde nějaký ajťák někde pod nohama, je to nějaký exotický server s nestandardním nastavením. Máme k dispozici pouze FTP protokol, který je nespolehlivý, nezabezpečený, správce serveru s námi nekomunikuje. A s tím souvisí i skutečnost, že máme na cílovém prostředí nějaké změny, se kterými ve zdrojovém prostředí nepočítáme. Například data, která nechceme přepsat, databázy s ostrými daty v případě produkce a určitě bychom našli i nějaké další komplikace, kdyby vás nějaký napadly. Neváhejte dát vědět. Tak, co nám z těchto komplikací plyne? Svádí nás to k nedůslednému workflow. Například měníme soubory přímo na produkčním serveru, s tím, že to pak doděláme, stáhneme,
což samozřejmě už se nám pak nikdy nechce. Je to zdlouhavé, je to nepraktické, je to náchylné na chyby a je to dlouhodobě neudržitelné. Změny hned neverzujeme. Nemáme tak historii změn, nemožnost vrácení změn a při práci v týmu nevíme, kdo co kdy dělal. Nezapomeňte, že i dva jsou někdy tým, někdy i jeden člověk je tým. Když například mám koukat do projektu, který jsem dělal před rokem, tak bych si někdy nafackoval, protože nechápu, co jsem to tam kdy vyváděl. A nemít ty změny verzované, tak to už si vůbec neumím představit. Obecně vytváření technického dluhu, nejčastější nebo typicky různé dočasné CSS hacky, dočasné fixy, takový dluh se nám pak nechce splácet, protože už se věnujeme jinému projektu a je to nepořádek, který se nám dříve nebo později vrátí. Tak, ještě než se podíváme na samotné řešení deploymentu, řekneme si, jaký to tedy vlastně máme požadavky, nebo co nám z toho plyne. Tak třeba rychlost migrace. Chceme rychlou migraci, chceme, aby nám data lítaly rychle, ideálně na pár kliků, na pár stisků klávesnice. Chceme pohodlnost nastavení, nechceme nastavováním našeho deployment stacku strávit celý večer. Máme mnoho projektů, chceme nastavení migrace provést u každého projektu rychle, bez ohledu na to, na jaký zrovna to exotický server data migrujeme, nebo chceme migrovat. Chceme přenášet pouze ta data, která jsou pro běh v cílovém prostředí nezbytná, to je důležité. Nechceme zbytečně přenášet nejrůznější vývojové soubory, které na cílovém prostředí nepoužijeme, například Node Modules, NPM balíčků. Je to i bezpečnostní riziko, například soubory WordPressu, readme.html, license.txt a tak podobně. Určitě nepotřebujeme a jsou nejrůznější záškodnické skripty, boty, které nám můžou z nich vyčíst určité například verzi WordPressu a využít to jako zranitelnost. Myslím, že dneska už to není takový problém, jako to dřív bývalo, ale je zbytečné takové soubory přenášet a dávat šanci, aby je někdo zneužil. Tak, chceme migrovat databázy. To je určitě důležitý požadavek. Chceme find and replace nad tou databází, protože WordPress v tabulce WP Options udržuje konstanty URL, kterou chceme změnit. A to samozřejmě i u všech položek nebo u všech buněk v obsahu samotné databáze. Tak, chceme, aby náš deployment stack byl nezávislý na workflow, naše workflow, aby bylo nezávislé na třetích stranách. To je třeba pro mě hodně důležité, protože nechci, aby taková kritická záležitost, jako by byl deployment, aby závisel na nějaké třetí službě. Taková služba může kdykoliv skončit. Přes takovou službou tečou citlivá data, například pokud spravujeme e-shop, pokud jsou tam samozřejmě citlivé osobní údaje. Musíme si pak tady tu službu správně, bychom si její použití měli obhájit u klienta a jde o určité prostě bezpečnostní riziko a možnou komplikaci. Dále cena. Samozřejmě řešíme náklady. Je v pořádku určitě za užitečný software platit za licence. Každopádně nemusíme určitě používat všechno placeného, když si to dokážeme nějakým způsobem udělat sami. Tak obecně chceme jednoduchý systém, chceme, aby byl systém nekomplikovaný. Každá feature, každý plugin znamená komplikace vlastně našeho systému a jeho možnou zranitelnost. A my určitě nechceme komplikovaný proces migrace. Nechceme taky, aby byl deployment závislý na jednom člověku, co má zrovna FTP přístupy uložený ve své FileZilla nebo v nějakém svém jiném FTP klientu. Chceme použít .env proměnné pro různá prostředí. Víte, co je to .env? Máte o tom nějaké ponětí? Znáte? Kdo zná? Tak, povím. .env. V rámci .envu můžeme říct, že oddělujeme citlivé údaje do vlastního souboru.
tyhle ty citlivé údaje by správně neměly být hardcoded, neměly být tedy součástí samotného souboru, který verzujeme. Může jít například o přístupové údaje k databázi, přístupové údaje k serveru, adresářové cesty, nejrůznější secret keys, nejrůznější hashe, nejrůznější tokeny. Typicky ve světě WordPressu jde o údaje wp-config. Proměnné se ukládají v souboru .env, z toho název .env. Tyto soubory se neverzují. Každý vývojář má svůj vlastní soubor. Samozřejmě, pokud byste ho potřebovali si nějakým způsobem uložit, je to možné v nějakém vašem password manažeru, což určitě doporučuji používat. A tady například vidíte, jak nejdříve definujeme samotnou proměnou a za rovnítkem její hodnotu a můžeme do .env souborů uložit prakticky, jaké informace budete potřebovat. A samozřejmě je kritické, aby .env soubory nebyly přístupné zvnějšku. Takže potřeba na serveru zařídit například pomocí htaccess, aby nikdo nemohl takový soubor si přečíst. Kromě teda samozřejmě samotných skriptů. Jak použít .env ve WordPressu? Můžeme k němu přistupovat přes Composer balíček. Tady od autora Vluka z php.env. My jsme poměrně spokojeni s touto verzí 2.2. Myslím si, že už je i vyšší verze, ale zatím jsme ji neupdateovali. A samotné použití wp-configu už je pak poměrně jednoduché. Nejdříve loadujeme obecně Composer balíčky, to je na tom prvním řádku. Na druhém řádku loadujeme samotný .env modul, dál už ho pak vesele používáme. Konstantách, kdy pomocí funkce getenv používáme samotnou proměnou tam, kde je potřeba. Docílíme tak toho, že wp-config máme krásný, čistý, bez citlivých údajů, můžeme ho klidně i verzovat. Tak. Požadavky a komplikace jsme probrali. A jak tedy deployovat? Vidíte na slajdu, že možností je skutečně spoustu. Všechny tyto nástroje, služby by nějakým způsobem šly použít pro migraci nebo deployment WordPress dat. Nebo aspoň nějakých jejich částí. Určitě jsem nevyjmenoval všechny, ale pár si jich rozebereme. Začneme manuální migrací. Manuální migrací jak dat, tak databáze, což je asi ta nejčastější varianta, jak to můžeme provádět vodopádově, nesystémově, imperativně. Manuální migrace zpravidla zahrnuje vykešování statických souborů, cache-busting statických asetů, standardně CSS, JavaScript, třeba nějaké obrázky. Jednoduše chceme, aby se nám takové obrázky, pokud už uživatel na našem webu byl, tak aby se mu načetly znovu. Dále migrujeme soubory adresáře, připojíme se na FTP, drag and drop zleva doprava, čekáme. Mezitím se můžeme připojit do databáze, takže login do lokálního PHP myadmina, adminera, záleží, co používáte, nebo nějakou samotnou aplikaci. Export databáze, login do vzdáleného PHP myadmina, import databáze, změna dvou URL hodnot, možná ještě search and replace pro jistotu, aby jsme URL adresy neměli, aby jsme na produkci neměli lokální URL adresy. Samozřejmě nám to může zkrátit nebo pomoci plugin VP MigrateDB, nebo nějak tak se jmenuje, ale myslím, že je zbytečné používat prostě další plugin pro takovouhle záležitost. Dále na FTP nastavujeme práva souborům adresářů, minimálně uploads na 777. Připojíme se do administrace, vyčistíme cache pluginů WP Supercache nebo V3 Total Cache, případně ještě vysypeme cache permalinks. A pak už jenom všecko kontrolujeme a modlíme se, jestli je všecko v pořádku.
No, taková anamázena může zabrat i 15 minut. Pětkrát denně bych to určitě dělat nechtěl, navíc s produkčním webem, který nám už nějakým způsobem běží. Je to proces náchylný na chyby člověka, frustrující, zdlouhavý, pomalý a ze své podstaty nejde manuální migrace žádným způsobem vlastně automatizovat, nejde zařadit do task runnerů, grantu Galpu nebo co používáte, do testování, do buildění, přes FTP dochází k pomalému připojení, nestálému, samozřejmě by se dalo použít, nezabezpečenému, dalo by se samozřejmě použít FTPS nebo SFTP a není to prostě žádná výhra. Na druhou stranu jde o standard, minimálně ke každému serveru máte FTP přístupy a nicméně manuální migrace si myslím, že je asi ta nejhorší možnost a jsou lepší varianty. Třeba migrace přes Git, byť nejsem její úplný fanoušek. Git je skvělý nástroj pro verzování kódu, nezbytný, top. Není ale navržen jako deployment nástroj. Asi nejčastěji se používá utilita Git FTP, kterou si můžete stáhnout na GitHubu. Bohužel používá jenom FTP, nejsem si jistý, jestli i podporuje zabezpečenější protokoly. Výhodou je, vzhledem k tomu, že se ovládá z terminálu nebo pro kolegy z Windows příkazové řádky, lze už zahrnout do automatizace. Podporuje zároveň více prostředí v konfiguraci. Bohužel nám adresář Git zabírá poměrně velké místo, protože je v něm uložena celá historie projektu. Zároveň je to bezpečnostní riziko, opět pokud bychom adresář.git měli zvnějšku přístupný. To určitě nechceme. Abych ale Git, nebo migraci přes Git úplně nehanil, Git FTP umí například hooky, takže třeba pokud používáte Composer pro instalaci některých balíčků, tak lze nastavit třeba posthook, aby se vám nainstalovaly na serveru i balíčky, které samozřejmě bychom neměli verzovat, respektive vendor složku. Zůstává nám ale stále problém, jak migrovat samotnou databázi. Migrace pomocí služeb třetích stran, to trošičku souvisí s předchozím slidem, který se týkal pluginové MigrateDB, kdy používáme nějakou službu třetí strany nebo nějaký plugin pro takovou záležitost, jako je DevOps. Zas až tak velký přehled o službách třetích stran nemám. Vznikají totiž jako hub po dešti. Kromě toho, že každá má většinou až na Beanstalk v sobě název VP, tak jsou většinou ovladatelná z webového prostředí, mají user-friendly interface. A my třeba používáme ManageVP pro aktualizaci WordPress pluginů a pro takový nějaký základní přehled pro pluginy, ale jak už jsem říkal, nelíbí se mi, že by tak kritická věc, jako je DevOps, mělo být závislé na nějakých službách. Minimálně ale myslím, že MainVP nebo MainWP a InfiniteWP jsou použitelné i lokálně. Takže nemusíte se k ním připojit, můžete si je nainstalovat v rámci vlastní instalace, ale jsou to spíš WordPressoví manažeři než nějaké deployment služby a ta migrace třeba databáze je tam spíš tak jakože okrajově. Tak FTP deployment plugin, nebo ne plugin, špatně, PHP skript to je. To už je zajímavější nástroj, jde o skript psaný v PHP od Davida Grudla. Je použitelný i pro non-WordPress aplikace. Instalace probíhá přes Composer nebo prostým stažením souboru z Gitu. Podporuje šifrované FTP protokoly, jak FTPS, SFTP a umožňuje například ignoraci souborů, hooky, umožňuje i více prostředí. Konfigurace se nastavuje v .ini souborech a ovládá se z terminálu. Například příkazem PHP, chci provést deployment a volím nějaké konkrétní prostředí, takže nějaké zahrnutí do automatizace se nabízí. Opět ale přetrvává problém, jak migrovat samotnou databázi.
Continuous Integration, Continuous Delivery. Termín skloňovaný nejčastěji mezi kolegy full stack vývojáři, kteří vyvíjejí pravidelně nějaké javascriptové nejčastěji aplikace, dlouhodobé. Princip Continuous Integration nebo Continuous Delivery spočívá v určité automatizaci úloh, sady úloh v podobě takzvaných pipelines. Ty řeší například buildování, lintování, upload na stage, upload na produkci, nejrůznější post úlohy, i pre úlohy. A prakticky jde o automatizaci, která využívá, nebo automatizaci a spojení několika nástrojů s využitím Gitu, nějakého Git repozitáře jako středobodu. Typickými službami jsou GitLab, Continuous Integration, GitHub Actions, CircleCI. A funguje to tak, že vývojáři do Git repozitáře pravidelně a často komitují kód, který následně vstupuje právě do samotných pipelines, kde se s ním provádí to, co nastavíme. Samotný celý proces nastavení a zprovoznění není úplně jednoduchý, je poměrně komplikovaný. Myslím si, že pro WordPress vývoj není Continuous Integration vyloženě vyloučeno, protože jakmile je vše nastaveno, je to určitě velice silný a účinný nástroj DevStacku. Podle mě je to ale spíš nástroj vhodný pro jeden projekt nebo pro menší množství projektů dlouhodobě udržovaných, než pokud vyvíjíte weby 10 webů za měsíc, sekáte jako Baťa cvičky, tak si a potom, co web nasadíte, tak už o něm nevíte, tak si myslím, že Continuous Integration je zbytečný. Tak, rsync a SSH. rsync je terminálová aplikace, terminálová utilita pro rychlý přenos dat. rsync přesouvá pouze změněná data, takže je velice rychlý. Nekopíruje celé soubory, ale pouze jejich rozdíly. To je jeho velká deviza. Zachovává zároveň oprávnění souborů, takže pokud na lokálu nastavíte uploads například na 777, tak si můžete být jistí, že i na samotném serveru budete mít stejná práva. Vyžaduje bezpečný protokol SSH pro přístup na server. Není bohužel implicitně pro Windows, ale pokud kolegové s Windows používají Linux subsystém, tak lze použít, mělo by to jít. Myslím, že jsou i nejrůznější odvozené rsync utility pro Windows, ale zkušenosti s nimi nemám. Použití je poměrně snadné. rsync používá takzvané flagy, parametry, kterými určujeme a vytváříme určitý scénář, co chceme provést. A lze samozřejmě díky tomu automatizovat, použít s nějakými shell skripty, použít s NPM skripty, které jsou mimochodem skvělé. VersionPress. Určitě jste o něm slyšeli. Je to plugin od Borka Bernarda. To už je jiný level. VersionPress umožňuje vedení historie v historii změn na WordPress webu a lágit, což je jeho obrovská deviza. Umí slučování databází. Merge databází, ne pohou migraci. To je prostě bomba. Bohužel aktuálně má poměrně náročné požadavky na server, než je běžné. Takže na nějakém běžném sdíleném hostingu to není zas až tak snadné ho nastavit. Autoři na versionpress.com nabízejí i Docker hosting. Myslím si, že taky přihřeju polívčičku tady partnerovi akce VP Hosting, kteří myslím, že na webu nabízejí i versionpress, ale žádný affiliate. Tak, aktuálně versionpress ve fázi developer preview, takže na produkci je bohužel minimálně pro mě v tuhle chvíli nepoužitelný, každopádně version pressu, byť je to plugin, tak mu držím palce a určitě se těším, až bude použitelný na produkci.
WordMove. WordMove je aktuálně náš černý kůň pro deploy WordPress webů. Tuto utilitu budu teďka tady vyzdvihovat, ale stejně jako s VersionPressem nebo VP hostingem nejsme s ní nijak spojeni, ale pár let už ji používáme a jsme s ní neuvěřitelně spokojeni. Na uvedeném odkazu bit.ly WordMove najdete repozitář s jednoduchou WordPress instalací. Je poháněná Dockerem, nicméně není Docker nutný. Repozitář si klidně teď můžete stáhnout, můžete do něj koukat. A pokud Docker nemáte, tak to nevadí, stačí pracovat v public HTML adresáři. A ukážu vám teďka v rychlosti jeho strukturu. Tak, vidíte to prosím všichni dobře? Já otevřu nějaký textový soubor. Jestli je to čitelný. Co myslíte? Hlavně zadní řada. Super. Jo? Tak zvětšíme. Nebojte se říct. Já si tím teda rozhodím tady svůj ten, ale co bych pro vás neudělal. Myslím, že se to dělá tady. Jasně. Je to lepší? Jo? Všichni? Super. Tak jo, tady máme samotný Docker, je tam i uložená databáze, ale tím se teďka nebudeme zdržovat, nemáme úplně tolik času. Tak, samotná instalace je v zásadě standardní. Máme zde už použitý .env, jak vidíte. Máme zde i wp-config, který, jak jsem říkal, je krásně čistý, používá proměnné z .env. Máme tu nějaký gitignore a pomocí Composeru instalujeme samotný .env modul. Je tady připravená i základní šablona. Ta vypadá takhle, není na ní nic extra zajímavého. V šabloně je i SRS adresář, který obsahuje devstack pro kompilaci nebo preprocessoring SASu do CSS souborů, JavaScriptu, a to je asi všechno, co je na tom zajímavého. Jinak samotná šablona je úplně primitivní, má nějaký základní index soubor, který používá content pro výpis z databáze, výpis stránky nebo obsahu, hlavička. Jediné, co je tady možná zajímavé, nepoužíváme tady žádný monolitický CSS soubor, takže style CSS máme prázdný. A protože na serveru používáme HTTP2 a multiplex, tak ke každé komponentě načítáme vlastní stylopis, což nám právě gulp kompiluje sem do souborů. Tak, zpátky k WordMoveu. Co je to tedy WordMove? WordMove je terminálová aplikace, která umožňuje migrovat WordPress jak celek, tak i po částech. Takže možnost automatizace se skutečně nabízí. Slovy autorů je WordMove určité lepidlo několika nástrojů utilit, což vidíme tady na seznamu závislostí. Používá AirCinch SSH, o to už jsem něco málo pověděl. Používá utilitu LFTP, pokud ještě potřebujete migrovat data na nějaký FTP server a využít protokoly FTP, ideálně SFTP. Dále používá MySQL pro import databáze, MySQL dump pro dump databáze a WPCLI. Ještě v tuto chvíli není vyžadováno, ale do budoucnosti autoři s tím počítají pro samotnou adaptaci databáze, takže podle mě budou používat něco jako find and replace, ale to se ještě uvidí. Instalace je poměrně snadná. Je to RubyGem, není nutná žádná závislost Ruby on Rails, jen je třeba mít Ruby nainstalované v nějaké konkrétní verzi.
Na Unixových systémech je většina těchto závislostí už dostupná v základu. Kolegové z Windows ale nemusí určitě zoufat, protože pokud používáte Windows s nějakým Linuxovým subsystémem, myslím, že Ubuntu for Windows nebo nějaká jiná distribuce, tak v dokumentaci je i návod, jak zprovoznit WordMove na Windowsech, plus ještě ve zdrojích, tam mám taky na konci odkaz. A když jsme i kolegyni z Windows instalovali WordMove a šlo to. Jinak obecně komunita okolo WordMove poměrně fajn a aktivní. Zpravidla každý problém, který jste na který byste mohli narazit, tak už někdy někdo řešil. Co všechno WordMove umí? WordMove umí push i pull dílčích částí, jak jsem říkal, tedy jak celku nebo jednotlivých částí typu core, téma, pluginy, jazyky, na co si vzpomenete. Umožňuje i push a pull databáze, a to včetně lokální databáze i samozřejmě z lokální databáze na produkci, tak i pull například produkce na lokál. A dokonce vám udělá i zálohu této databáze. A search and replace je samozřejmostí. WordMove podporuje více prostředí, takže si jich nadefinujete, kolik chcete. Jestli používáte jenom produkci, používáte jenom dev, nebo všechno najednou, je to jenom na vás. WordMove podporuje .env. Tomu jsem dost řekl, probrali jsme. WordMove umí i vlastní WordPress architekturu. Máte někdo s tím zkušenosti? Máte někdo WordPress ve vlastní architektuře? Podporujete? Nebo já vám to když tak ukážu, protože v Query nepoužíváme standardní WordPress architekturu, ale vlastní, s tím, že všechny core soubory dáváme do jednoho adresáře a samotnou aplikaci máme pak ve vlastním adresáři. V rychlosti vám to ukážu na našem devstacku. Takhle vlastně vypadá náš WordPress. Všechny WordPress core soubory máme v adresáři WP a zbytek máme v adresáři app. Je to fajn, je to poměrně čistá taková adresářová struktura a ještě jsme nenarazili na žádný větší problém. Kdyby vás to zajímalo, jaký jsou pak ještě další výhody, tak určitě dejte vědět. Můžu vám o tom něco víc říct. Každopádně WordMove to podporuje. WordMove podporuje ignoraci adresářů a souborů, takže jak jsem říkal, nemusíme nahrávat, nemusíme migrovat, pushovat soubory, které na produkci nepotřebujeme. Umožňuje pre a post hooky. Úžasná věc. Ať na lokálním nebo vzdáleném prostředí, což je vhodné například pro spouštění buildů, end-to-end testů, preprocesory, kompilace, minifikace JavaScriptu, kompresi obrázků, vysypání cache, všechno, co vás napadne, můžete skriptovat, automatizovat. Umožňuje i forbidden nežádoucích akcí, zakázat, zamknout akce, které nechcete. Například na produkci máme ostrou databázi a bojím se občas, aby jsme třeba příkazem ji nepřepsali. Takže máme jednoduše nastavený forbidden lokální databáze na produkční. Protokoly SSH rsync, k tomu asi není víc co dodávat. Co WordMove neumí? Slučování databáze. Skutečně ji umí pouze migrovat, bohužel ji neumí slučovat. Nejsem si jistý, jestli někdy ji bude umět slučovat. Samotná konfigurace se nastavuje souboru movefile YAML. To je soubor, který vám hnedka ukážu. Při použití .env tento soubor můžeme verzovat. Pokud ale .env citlivé údaje nepoužíváme, pak ho určitě verzovat nemůžeme. Nebo to minimálně nedoporučuju. Takhle vypadá konfigurační soubor. Můžu si vedle
otevřít samotný .env. Nejprve nastavujeme lokální prostředí. Tady máme localhost, což je vlastně už použití .env proměnné, což je tady ta moje dockerová adresa. Pak máme samotnou cestu, ta musí být absolutní, což je tady ta část. Tady ta část. Pak nastavujeme databázi, opět všechny údaje máme v rámci lokální databáze .env. Pokud bychom měli vlastní WordPress architekturu, tak můžeme adresářové cesty nastavit tady v této části. Můžeme si zavřít lokální prostředí a pak už nastavujeme samotná vzdálená prostředí. Mám tady teďka jedno. Pokud bych ho skopíroval, přejmenoval na prod, máme okamžitě další produkční prostředí. Musel bych pak akorát změnit samotné .env proměnné. A opět nastavujeme adresu vzdáleného prostředí, což je v tomhle případě wordmovequery.cz. Tady máme cestu na serveru, absolutní cestu, kterou nastavujeme zde, samozřejmě přístupy k databázi, ty jsou tady, ty mi prosím nezneužijte. A tady nastavujeme ignore, co nechceme, aby jsme posílali na produkci, nebo na produkci teďka na dev prostředí, každopádně na to vzdálené prostředí. Opět nastavujeme adresářové cesty a SSH přístupy. Níže nastavujeme hooky, kdy si právě můžeme nastavit nejrůznější příkazy. Já zde nastavuju build galpu, kterým je zbildí CSS soubory, nastaví MD5 stringy ke statickým asetům a pokud by jsem chtěl zakázat třeba push databáze, nastavuji zde. Tak, ještě mrkneme na slide. WordMove příkazů, které jsou klíčové. A pak vám ukážu, jak se s ním pracuje. Samotné příkazy pouštíme, nebo spouštíme v adresáři, kde máme movefile YAML, což je samozřejmě logické. Nejvíce nás zajímají ty příkazy pull a push. Pushem odesíláme, pullem přijímáme, downloadujeme. Je to jako při otevírání dveří. Samotné příkazy by ale nestačily. Potřebujeme ještě doplnit nějakými parametry, nějakými flagy takzvanými. Ty lze kombinovat podle potřeby a vytvořit tak scénář, který jednoduše chceme použít. Například příkazem dvojité V pushujeme nebo migrujeme pouze ty soubory, které jsou tedy jádrem WordPressu. Můžeme zvlášť migrovat uploads, zvlášť témata, pluginy po částech, anebo použít příkaz all, který nám migruje úplně všechno jako celek. Tak, tady ještě ne. A ukážu vám teďka samotný push. Tak, nejdříve tady máme lokální instalaci WordPressu. Tady máme samotnou databázi lokální, naplněnou tabulkama a nějakými základními daty. Tady máme vývojové prostředí vnější, kde teďka nic není. A tady máme vzdáleného PHP MyAdmina. Vidíme, že tam taky žádná tabulka není. Když se podíváme přímo na server, tak opět tady máme lokální prostředí a tady vpravo máme vzdálené prostředí. Jediné soubory, co tady mám, mám tu .env, který má už v sobě údaje pro devové prostředí. To z toho důvodu, abych ten soubor teďka tady nemusel znovu vytvářet. Máme tady i HT access a to proto, aby právě nám .env nebyl čitelný. Pokud bychom tady příkaz zrušili, tak se nám každý na ten soubor může podívat, pardon, což určitě nechceme.
taky tady máme wp-config, ale v tom už jsou použité proměnné. Tak, ukážu vám, jak teďka všechno pushnout pomocí wordmove. Nejdřív specifikuju, co chci pushnout, a nakonec parametrem E, jako environment, kam. Takže aktuálně chci pushnout vše na dev. WordMove nám nejdříve spouští task, který byl právě samotný build, a už to letí. Tak tady vidíme, že nám pushnou databázi a pushuje nám po částech všechno, co jsme chtěli. Když se podíváme na samotný prostor na serveru, vidíme, že skutečně máme všechno, co jsme chtěli. Upload adresář má správná práva. Web nám na serveru běží. Tabulky jsou importované, nebo celá databáze importovaná, a to včetně URL. A tady je vlastně zdrojová databáze. Můžeme zkusit udělat nějakou změnu. Třeba v samotném tématu změníme pozadí webu na nějakou pěknou, třeba červenou. Jakou? Někdo má? Jakou? Lime. Lime? Tak lime. Tak, teďka nemusíme pushovat vše, pushneme jenom téma. Tak, zase se nám všechno zbildilo a můžeme se podívat, jak to vypadá. A tohle už je na produkci. Na lokálu taky samozřejmě. Produkci poznáte tady podle té raketky. Tak, můžeme samozřejmě provést i nějakou úpravu v databázi. Připojíme se do admina, admin, bezpečné heslo. Tak, něco tady změníme, odstraníme třeba obrázek, byť je WordPress logo pěkné, tak aby jsme viděli nějakou změnu, tak vidíme, že na lokálu už obrázek nemáme. Nastavíme push samotné databáze. Tak, a už bychom ji tam měli mít. Tak, a na produkci obrázek nemáme. Pokud bychom se báli tu databázi pushovat, například právě při tom scénáři, když už máme nějakou produkci aktivní, tak se můžeme pokusit nastavit zákaz pushe databáze. Tímhle způsobem, a když teďka databázi zkusíme pushnout znovu, tak vidíme, že nám to nechtělo databázi pushnout. Tak, můžeme zkusit i nějakou šílenost typu nastavení voče, gulp voče na migraci. Asi tady akorát zakážu tady ten hook, aby se mi to necyklilo. Tak, podívám se do gulpu. A mám tady připravený WordMove task, který mi pushuje samotné téma. Takže když teďka spustím gulp watch, a budu měnit téma. Jaká ta další barva? Fuchsia? Tak teďka se mi builduje CSS, automaticky se mi to i pushnulo, a mám to
na produkci. Samozřejmě, když si nastavíte třeba tady ten WordMove příkaz na PHP soubory, můžete měnit veselé PHP soubory. Hnedka se vám to pušuje. Nevím, k čemu by to bylo vhodné, ale lze to skutečně automatizovat nejrůznějšími způsoby. Tak to si myslím, že je dobré si z dneška odnést. Určitě použijeme .env. Neverzujme citlivé údaje. Používáme rsync a SSH. Je to rychlý protokol, je to bezpečný protokol. Verzujme. Udržujme historii. Byť je to někdy otrava vymýšlet commit message, tak je to, si myslím, že nezbytné. Nemigrujme data, nenasazujme ta data, která skutečně nejsou na tom cílové prostředí potřebná. Šetřeme každý byte. Používáme kvalitní hostingy, které třeba například nabízejí právě samotný SSH přístup. Nebuďme příliš závislí na službách třetích stran, tomu už jsem řekl, si myslím, že dost. Automatizujme, ulehčujme si práci, šetřeme čas na těch správných místech, třeba s použitím WordMove, rsynče nebo čehokoliv jiného. Tady na těch zdrojích, nebo tady na tom slajdu najdete zdroje nebo odkazy na nástroje, které jsem tady dneska v rychlosti, nebo o kterých jsem vám něco v rychlosti dneska pověděl. Já si nejsem jistý, jestli tady ta přednáška bude někde dostupná, to se ještě domluvíme s organizátory, nicméně na tom samotném prvním odkazu ji dám k dispozici, takže si ji tam budete moc stáhnout. Každopádně díky za pozornost, doufám, že to pro vás bylo přínosné. A ať se vám daří úspěšně migrovat, což zní divně, tak deployovat. Díky.